Římané z toho okamžitě těží, tohle je Salah. Počkal si na náběh Bruna Perese, výtečně to odehráli fotbalisté AS, od 5. minuty je to 1-0 a Inter navazuje na to nevydařené. Že trenér Luciano Spalletti po něm chce, aby byl ještě větším sobcem, aby opravdu neustále prokazoval ten instinkt zabijáka, aby se neodjížděl napravo. Opravdu se teď choval jako dravec v pokutovém území Interu. My jsme mohli vidět, jak si to skvěle on... Teď navíc další výpad na bránu Interu. Edin Dzeko tentokrát centroval na Mohameda Salaha. Teď pro změnu chybují domácí fotbalisté. Banega nakonec zkusil vypálit a trefil tyč nádherný. Přechod do útoku předvádí Římané. Dokázali opravdu opět díky té přihrávce Edina Dzeka do krajního prostoru využít toho volného prostoru, kam se naběhl. Na to, že se jedná o sérii a souhlasím s tebou a v sestavě Interu jsou jenom dva Italové. teď pozor na Mohameda Salaha, který se dostal do příležitosti, ale se má smát, nebo jestli si má krátce pobrečet, protože tohle byla vyložená gólová příležitost. Salah se Nemáte šanci chytit, zastavit pouze za celou nedovoleného zákroku a tady to vidíte znovu. Mohamed Salah má šanci na reparát, ale v tomto případě Samir Handanović uspěl, ještě tam je možnost pro Římany. Spěchá zpátky, tady ještě jednou ta největší příležitost Mohameda Salaha. V tuto chvíli už ho... A Inter teď už ví, že AS sice vyčkává na to, co hosté předvedou, ale je připravený kdykoliv udeřit. Na druhé straně musel... A připravený Ivan Perišič, Icardi zůstal na křídle. Banega zkusil to, Vojtěch Šťastný znovu. Jakoby na hřišti vůbec nic nedělo, tak najednou přichází akce za akcí na jedné druhé straně, jak udeřil. Jenže Mariovi se vrhnul pod nohy Daniele De Rossi. Dokázal dostat míč na stranu svého týmu Handanović. Pokus číslo 2 pro Ivana Perišiče, tady je úplně volno pro Kandrévu. Ani noha. Přesně tak, Římané všichni se soustředili na pokrytí Mirandy a dalších Hral na podporu od svých kolegů. Inter rychle zahustil střed, ale o to méně hráčů zbylo na Diega Perottiho, který to zkusil technicky a... Argentínce, tady to ještě nevidíte, jak opravdu přesně věděl, co udělá, připravil si míč. V téhle sezóně ve většině zápasů prohrával a teď to mohlo být o 2 góly. Velmi dobře to ví. A další výborná akce, výborná přijat. Banega krásně to vymyslel pro Ansaldiho, tohle byla gólová přihrávka, Mauro Icardi tam byl na zadní tyči a nakonec ještě Tak tohle byla nádhera. Nejprve tato kolmá přihrávka od Banegy, to byla opravdu fotbalová lahůdka. Tady velká chyba od Icardiho, že se nenatlačil před hráče AS Řím, no a pak přišlo to skvělé zakončení z vole a fantastický zákrok polského brankáře. No a hned na to má šanci udeřit Inter. No. Edin Dzeko. Výtečně to udělal Edin Dzeko. Super akce od Edina, opravdu velké sebevědomí. Opět. No tak jsme ho možná přecenili. Ivan Perišič dlouho váhal, jestli má přihrát. Čekal, až se mu nikdo hne. Ještě chorvatský reprezentant a Vojtěch Štěstný, ale zápas je to otevřený. Zápas je to otevřený, opravdu, jak už jsme říkali. Zatím hraje vynikající utkání. Perotti má to na pravou nohu, zkusil vystřelit a štípnul. Tak znovu nám zápas začíná nabírat zajímavé tempo. Dopředu razí João Mário, tohle je Perišič. Levá noha a Vojtěch Štěstný donucen k dalšímu zákroku. Tak kdo by čekal, že se třeba AS Řím zatáhne před své pokutové území a bude bránit v bloku, nějaké fotbal nahoru dolů pokračuje dál v úvodu druhého poločasu, což je jenom a jenom dobře a Římané rozhodně nepomýšlí jenom na defenzívu. Naopak, chtějí... Ještě jednou jsme si mohli prohlédnout ten jeho zákrok a tady jerovka v podání Diega Perottiho.
Římané znovu využívají rychlosti Mohameda Salaha, který si nepřevzal rovnou, což ho malinko zahnalo, ale tohle je dobrý balón na zadní tyč. Další točený balón na Jacka. Vypadá to na řeckého obránce na levém kraji zálohy. Santos se přesunul doprava. Dukuri. Banega. Tohle nebyl offside. Ever Banega a je to gól na 1-1. 72. minuta. Inter se dočkal a je... Dnes tedy zatím branku nedal, ale vidíte, že tu narážečku s Banegou vymyslel výborně. Banega zachoval naprosto stoický klid, doslova si pohrál s Danielem De Rossím, o kterém jsme opravdu mluvili, že hraje skvělý zápas, ale tady si počínal trošku jako školáček a nechal se opravdu přelstít od právě Evera Banegy a tento vyřešil. No a podívejte se na odpověď AS. 76. minuta, Kostas Manolas možná s přispěním někoho dalšího dostal balón do... Tady Olympiko a když jsem o tom faulu od Jovetiče mluvil, tak tady si myslím, že je jasný důkaz toho, že je to zatím nepovedené střídání, to, že Jovetič přišel na hrací plochu a myslím si, že za ten faul ho spoluhráči ani trenér Interu Frank de Boer rozhodně nepochválí. Možná jste viděli v tom opakovaném záběru, že ten Lorenzo centra a vynikající zákrok Handanoviče. Tak Handanovič ještě... Dnes opravdu podávají heroický výkon, tak mohli udeřit a mohli rozhodnout na ten zápas, byl to znovu